vlastně ten od té doby tu třetinu nás tam utala a Ondra Pavlecký dal výborně, takže to tam podržel. Po té druhé třetině jsem to možná zkoušel trošku, no, ale vlastně jsme měli jednu šanci z mezikrů a vlastně z protiútoku jsme dostali gól. To je škoda, no. Ta Kanada je silná, tak to jsme věděli, ale porazit se dala. No. Ale musíme dát gól a další věc je, že zase jsme udělali hrubou chybu na tom gole, ne na nula. Tím se Kanada trošku uklidnila a pak hrají oni docela dobře, no, jako v té první třetině. Ale tak ten bek tam hlavně vyrazil, no, ale na druhé malty, že? Úplně nepochopitelně. Že? Nevím, ale jako musím říct, že ty hráči hrobně bojovali a ty chyby pak přijdou, že se udělá chyba, no, dostaneme go. To je, zkrátka tak to je, no. Tak asi možná, jo. Neplatil. No tak myslím si, že právě kdyby se nám prodal ten gol, tak jsme aktivně, to se nám trošku podařilo, vlastně ta Kanada odhazovala, vyhazovala puky, dostali se trošku pod tlak, bohužel jsme gol nedali, pak jsme inkasovali, no, takže no, jako myslím si, že jsme šli do většího risku, než jenom to, co jsme tady viděli, že ty mužstva čekali a pak vlastně dostávali nálože. No. No ta Kanada pak jak vedla, tak víceméně bránila, ale si to hlídali, čekali na rychlý protiútoky. A jako nám mrzí, že jsme se třeba dostali mezi kruhy a my pořád ještě budeme podat nějakou nahrávku do strany, místo, aby jsme to napali do brány, ono se to třeba odrazí, že jo. Ale myslím, že tomu to ukázalo ten svůj charakter, že obrovskou bojovnost, no, ta Kanada má tu kvalitu, no. Myslím si, jako, chcem si říct na rovinu, že tak, já nevím, asi všichni ten hokej vidíte dost dlouho a ta Kanada, jako já musím říct, že nevím, když se naposledy takhle, jakoby, takhle Kanadu hrát, no, myslí se to, no. A ty výsledky vlastně jsou všechny dost hodně gólů dali. Když jsem se koukal vlastně na tabulku střeleckou, tak my máme skoro na polovinu gólů, co mají hodně. Takže oni to tam sypou. No. Ale jako zase, když hráme gól v zápase, tak je to bohužel nejde urat. Protože samozřejmě ten gól by nás nakopal, kdyby se nám podařilo dát gól, tak věřím, že se trošku jakoby zvedne. No. Vždycky to tak bylo. Hmm. No, ale vynikající, to nahrála velice dobře a je to hráč skutečný, takže víceméně včera přiletěl, dneska šel hrát, že to profík a hrál velice dobře. Vlastně mám dojem, že byl to nějaký hráč, který neměl střel na bránu. Se mnou jsme si něco řekli a já jsem klukům říkal, že teď musím zvednout hlavy a zítra je zápas v Manili a musím do toho jít, musím uhrát medaily. Tak jak jsme říkali před mistrovstvím, že se pokusíme uhrát medaily, tak zítra to máme znova a musím se to připravit. Někde teď fňukat a když jsme prohráli, tak vyhrála Kanada, bohužel, musím to přijmout a teď se prostě máme na to den, my jsme se připravili na zítřek a čeká nás další těžké utkání a zítra chceme zabojovat a urvat medaily. Tak já nevím o tom, jak se vyvine a někdo tam přijde, no, tak to je Amerika nebo Rusko. V každém případě si myslím, že zrovna tak tomu stojí, který prohrává, zklamaný. Takže je to o tom. To zklamání vždycky je, protože samozřejmě je to euforie, dostane se do semifinále, se tak všichni do finále a prohráte a samozřejmě ty hráči jsou zkaslí, no, ale zítra máme utkání, který potřebujeme uhrát a věřím, že hráči udělají pro to maximum a že zabojuje. Je to o vůli a je to i, abychom se jakoby vrátili do toho, že ten turnaj ještě pokračuje, že, že ještě máme furt tu šanci podat zabojovat o tu medaili, když jsme samozřejmě malinko doufali všichni v to, že by to mohlo být o zlato, tak to je o bronz, ale pořád to medaile, takže já si myslím, že to všichni vidí, že v těch obrovské konkurenci zkrátka ta medaile je to, o co se to hraje, že? No, tak já nevím, tak ono to pak víceméně. Zase zítra hned to utkání bude to odpoledne, takže uvidíme, no. Se za to připravit a udělat všechno pro to, uděláme všechno pro to, aby jsme se pokusíme získat medaile. Možná jo, ale tak já si myslím, že ty kluci, jak to ty říkal, jsou zvyklí hrát všechno ty zápasy, takže je to zápas jeden den, druhý den, takže samozřejmě to mistrovství už je samozřejmě to desátý utkání, ale chceme to poslední utkání vyhrát.